Budu hrát hru Blazon, nebo kdo ví, jak se to čte, na SNES. Myslím si, že to bude letadlovka, ale nevím. Takže to teďka zjistím. Možná. Asi to nezjistím. A ah, dobrý. Už to něco dělá. Nemělo by to dělat taky zvuky náhodou? Asi ne. Tak dáme si start. No jo, je to nějaká letadlovka, takže to by mělo být v pohodě, ale počkat. Proč já střílím takhle blbě? To je moje normální střelba, tohle to jo. To se mi nějak nezdá. Tohle je normální střelba. Aha, otlačítko jinam. Dobrý. Ještě tady mám něco. Ale tímhle tlačítkem to střílí automaticky. Tak tohle bylo těsný. Ještě bych tady měl nějakou bombu. To asi nemám, to je asi tohleto. Teď, když budu držet takhle obě tlačítka, tak co se stane? Zasekne se mi klávesnice. Aha. A takhle. To se mi nezasekne, ale ty bomby to nebude házet samo. Dobře, takže jedno tlačítko držím. Ten kulomet a druhým tlačítkem do toho přimačkávám tady ty bomby. Ta hudba. No, to asi v pohodě. Já, jedna střela a takhle nebezpečná. Sakra. Ale to není dobrý. Mně se tady blokují klávesy. Já nemůžu šiknout doleva nahoru. No to je blbý. A to držím jenom jednu klávesu. No teď už to nejde, pustím. No, tak to asi budu muset střílet ručně a nesmím držet. No to není dobrý. A nedává mi to tady žádný power-upy? Co to je za hru? No, zatím voželím to šikmo chození nahoru doleva. Protože tahle ta kadence je lepší. No, takže když umřu, tak pokračuju tam, kde jsem a vůbec se to nikam nevrací, což je dobrý. Protože občas ty hry to mají tak, že mě to vrátí o kus zpátky a bez zbraní mám dělat to, co už jsem 10krát udělal, anebo už na to nemám ani. No, tak tohle jsem nemohl jít šikmo nahoru. No, tak jsem mohl přestat střílet, to mě nenapadlo. Tady se někdo připravuje, to bude těžší. Ale mám takový problém, že je to zase cukatý a určitě to bude cukatý jenom tady na tom náhledu, takže já to asi brzo vyhodím. Šupnu si sem normální okno emulátoru. Zatím to teda nevypadá úplně hrozně těžce. Zatím to nejhorší, co se mi tady stalo, je to, že mi to nechodí šikmo nahoru. Ale to není problém hry. No teď tady půl hodiny nic není. Je to nějaký podezřelý. Zase tenhle ten, počkat, on má tamhle dole nějaký... Jo, z toho střílí. Jak to, že to měl i nahoře a pak to zmizlo? To mi nikdo nevysvětlil. A když držím bomby, no tak můžu chodit kam chci zrovna. A zrovna když držím tohleto tlačítko, tak nemůžu šikmo nahoru. Těch bomb by mi to nevadilo, no. To vypadá jako boss. To nebude boss, to je moc hodný, asi. Ještě do toho chodí tyhle ty normální malí nepřátelé. No a zabiju celou letku a nic mi to nedá. Ani bonus. Co to má znamenat, tohleto? No to jsem zvyklý, na takovýhle žádný odměny. Mám 43 tisíc a high score je 400 tisíc. Zase tady nic není. Co to je? Teď bude boss. Nebo nebude. Tohle je nějaká prázdná hra. Bude. Co to je za pexeso? Jo, ono mi to ukázalo, kde budou nepřátelé asi.
O to moc mi to ukazovat ani nemusí. Když to stejně potom vidím, ne? Co to bylo za zvuk? A hele, aha, to tam bylo celou dobu to modrý oko. A sakra, teď budou pode mnou. Teď mě asi trefí. Oko. Boss score se snižuje, protože to dělám pomalu. No, jsem se tam netrefil a oni se do mě trefili. To se nedá takhle, já musím začít střílet normálně. Takže se budu ucvakaný z toho. Já pak nemůžu manévrovat. No, jako je tady, samozřejmě vedle. Ježišmarja, já jsem to přežil. Jakým zázrakem. Oko asi tady nebude. Nebylo, tak nevím, proč tam do toho střílím. To do něj stihnu jednou vystřelit a to je všechno. No, za chvíli je boss score 0. Tady bude oko určitě. Ne, tady. Možná je vždycky třeba na tom posledním, ale už je zelený. Proč vždycky jedno oko, jedno to okno, zaleze jako poslední? Tohle bylo poslední. Jo, se to zavřelo. A teď ty dole dva poklopy se zavřely znova. Neznamená to náhodou něco? Tak to bylo těsný. Si zjistím, že mám někde nějaký speciální zbraně, o kterých nevím. No, tak tohle jsem prolít teda ani nevím jak. Boss 0 bodů. Sestřelil jsem 72%. Takže jsem dostal bonus 14 000. Co to je, sakra, tohleto? Co to je, já jsem ho zmrazil, nebo co? Tou druhou raketou je mrazím. Ježišmarja, co to je? Já jsem si ho vzal, nebo co? Jsem strašně rychlej. Co to má znamenat? Ježíši mare, to se zabiju sám. A nic netrefím ještě ke všemu. A nemám ty bomby. Já to nechci. Tady nemám šanci prolítnout s touhletou rychlostí. Co mi to dali? Projedu. Trochu jsem tam obrousil křídlo, ale dobrý. Já bych chtěl se změnit na něco. To je nějaká chyba, ne? Nemůžu být přece takhle rychlej. To není normální tohleto. Co to znamená? Ježišmarjano, se tady dobrovolně, no konečně. Už jsem sám sebou. Počkej, když trefím tohle tímhle, tak ho to zabije a nezmrazí. Jak se chci přeměnit tady v toho velkýho. Já jsem ustřelil dělo nahoře. To je zase pěkný. Ale ustřelím mu dělo. Jak to, že nezmizlo, tak teď. Teď jsem ho ustřelil. On zdrhne, jsem se tady chtěl vychutnat. Co se tady vypustil? Dejte to pryč. Jste vážně jako tady ty bludíčky? Ten tam číhá za asteroidem. Pojď sem, vykoukni. On nevyleze. On vyleze, já to vím. Už vylejzá. A zabíjí mě. Game over. Já jsem se nechtěl připojit. Já jsem se připojil, jak je to možný? No, takže když se teďka změním, tak budu zase ten samej. Budu, bohužel. Tamhle mám dva životy, vpravo dole. Pak mám nějaký dvě zelené věci, SA, to nevím, co je. Zapte mě tohle. No tohle, no, počkat. Nebudeme dělat ukvapený závěry. Připadá mi to jako nesmysl, tato raketa. Ale
Třeba díky tomu přežiju tady tu šílenost. Tudy tam neproletím. Tudy taky ne. Tak dobrý, tak to neuvidíme. Teďka tady budou tyhle ty opičárny, to tam ještě není ono, už jsem myslel, že to tam vykukuje. Tohle nemá cenu vůbec snímat. Možná ten zelený čtvereček byl rychlost. Jsem jako dvě rychlosti, mi připadá, že jsem jich měl 20. Tady je ta opičárna, co tady bude vykukovat. To nebude. Potřebu hned sejmout. Ježíš, ještě tohleto tady. No, já tomu zničím dělo zrovna na té straně, do které se šílím, to jsem nečekal. Já jsem předpokládal, že se zničuje stejným způsobem, ať střílím, kam střílím. Tak, tohle to všechno jsem pokosil, to je sice hezký, ale tady bude schovaný ten mamlas. Jsem půjdu takhle dopředu a vyděsím ho, ale nevyděsím ho, vyděsí mě. Mě děsí už teď a to ještě nic neudělal. Co bych šel úplně dopředu a předběh ho? Tady se schoval, tak on bude střílet dozadu, to je takový parchat. No a tady v těch bludičkách ho mám jako pronásledovat, nebo co s ním tady mám dělat, jo? Já jsem ho změnil, já jsem ho zmrazil a teď jsem to já. Hohoho. A teď mám tam ty tři rychlosti, nebo co to bylo, to nejsou asi rychlosti. Jenže tenhle není tak rychlej, ale zase je hrozně velký, stejně nikam nevejdu. No co. Au. Ale jsem dal. No, ty střely, jo. To jsem měl místo té bomby. Hele, já ti můžu žrát ty střely. Aha, už to nemám. Jo, tak to byly ty zelený čtverečky. Byla tady nějaká speciálka, no, ale nevím, co jsem měl teda u tamtý rychlý rakety za speciálku, protože tam to nic nedělalo. Speciál a s a nic. To bude speciál a tak, určitě. Mně to připadalo nějaký moc silný, že bych to měl jako pořád a nekonečno toho, jako těch bomb. No ale tak tady se asi budu muset moc. No já se odsaď už nezměním vínou. To musím s tímhle umřít. Abych se změnil na tu mrazící a s tou mrazící se potom mohl někoho zmrazit a vyměnit se za něj. Sejám automatiku, tím si rozhodím prsty, takže potom už nebudu schopný nic dělat. Tady mi to zavře, tak jsem viděl tu jejich taktiku, co tam vymysleli. Zase půlhodinový nic, nebude boss. Je mi to jasný. Na tato hra je snad i na automaty, ale tam takovýhle nici určitě nejsou. No ale to už je dlouhej opravdu nic. Nechybí tady půl hry náhodou. Nemělo tady něco bejt. Třeba boss, nezapomněli ho tam dát. Už se tady něco děje. Au. Au. Game over. Dobrý, paráda. Takže já nejdřív půl hodiny jedu. Nic tam není a pak cípnu. Připojím se, když mi to tady tak nabízejí, jenom prostě tlačítkem ani startem nepotřebuju. Chci někoho zmrazit. Zmrazte se. Vemu si vás. Mě to nestřílí, já nevěděl, čím se střílí. Tak teďka mám jednu speciálku, jo, tak ji hodím. Hej, teď jsem ji hodil. Je to jako, že blikám, jo. Jako, že jsem nesmrtelný, nebo co. To bude asi ono. No už ji nemám. Tak to je trapná. Počkat, ale když se teďka zabiju. Dobře, neubere mi to život. Tak to jo. To souhlasím. No, takže už vím, proč tady nejsou power-upy, protože já musím někoho zmrazit. Bohužel tyhle ty malý jsou na prd, nezmrazitelný,
potom se za něj vyměnit. Takže tohle je ta specialita téhle hry. Což je zajímavý, ale za prvý tyhle ty nici mě tady trošku otravujou. Za druhý... Jak já poznám, co můžu zmrazit? Tohle to třeba nemůžu. Za třetí tady ty bludičky, to je úplný peklo. Mě pomalinku sice letějí, ale tohle musím teda rychle zmrazit. Nevím, jak to udělám, protože on po mně vystřelí a to mě zabije. Možná teď, kdybych tam rychle vlítnul, tak by to bylo lepší, než se nechat takhle zabít. Prčíc, já jsem nevěděl, čím se hází mrazák. Teď je tady nechám rozbludičkovat, to je opravdu dobrý nápad. No, tak tímto v životě nemůžu proletět, jak jsem názorně ukázal, že to jde. Já jsem ho tam nechal, ale toho velkýho. Můžu tohohle zmrazit, nemůžu. Sakra, tenhle by se mi zrovna líbil, takový akorát, malej, větší, silnej by mohl být. Co když zmrazím tebe? O! A nemá žádnou speciálku. Já můžu přendávat tenhle ten... trojzubec, který má jenom dva zuby. Nahoru, dolů. A to je všechno. A měl bych se no, to změnit tady v tom, když mě tady tak nabízejí. Možná měl, protože já jsem hrozně moc velký. Teďka, jak tam bude ten boss a bude po mně střílet, tak já se tomu nevyhnu, že jo? Když tady zabírám půl obrazovky. Vypadá to, že to moc účinný není, no tak... Jakž takž, ale lítá to skrz kameny. Jak to, že to bouchlo pode mnou? Co to mělo znamenat? Co to mělo být? Já to chci změnit. Ono to vždycky vleze do prostřed. A pak to vleze někam. Do prostřed dolů. Do prostřed nahoru. Doprostřed nahoru, doprostřed dopředu. Co to je? Co to dělá, co chce? No, takže tady budu čekat na smrt. Přijede, zabije, konec. S tímhle nemůžu se nic vyhnout. Tak... A když jedu dopředu, tak mám zapálený záda víc. Když jedu dozadu, tak míň a zůstane to tak. Ještě ten plamínek je vepředu. Vymakaný. A je to tady. Smrt dorazila. Au. Jo, ono tohle jako nestačí, ještě tam hází nějaký rakety. Jedno dělíčko jsem zabil, jo, kdyby jenom rakety. Aha, takže tady jsem se hrozně rychle zabít tyhle děla. Vypadá, že jsou naváděcí. Tak už by si mohl bouchnout. Teď už by to mohlo být jednoduchý. Tady vyjede dělo. Kdybych se mohl změnit do toho bose, to byla sranda. Tohle zeblo. Ještě by zeblo tohle. Hezky jsem to tam načasoval. Tohle je nějaký šmejčtější. Ono se vyhejbá těm... Tak už se... dovyhýbalo. Zdrhnul. Je, teď je takový neškodnej a já se tady o něj málem zabiju. No, tak grafika pozadí. Raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm hvězdiček. Osmá letí. V podobě pixelu.
To není úplně jako vymakaný, tohle po mně asi bude šlehat plameny, bych řekl, ale to radši zničím, než se tak stane. Aha, to je furt ten boss. Mhm. Teďka bude jako celý level. No a tady to mám prosvištět. Prosvištět to by ještě šlo, ale... Jak to mám asi sestřelit? Asi nijak. Co to je? On se rozpojil. On se rozpůlil. No, aspoň to můžu trošku pokosit. Tady nemůžu nic. A na to, že ne. Tady z toho něco poleze určitě, tady z té bradavice. No, ona není tvrdá. Můžu prostřelit. No, já věděl, že vystřelí, ale naštěstí to minulo. Co teď? Zleva, zprava, odkaď to přijde? Zprava. Jestli mě to ožehne. Spíš myslím, že tamhle z toho něco vyleze, z toho kolečka. No nakonec nevyleze z ničeho nic. Aha. A teď se to, mi to pošle do ksichtu, tohleto. Ne, já jsem to poslal do hrobu. To je lepší způsob. Zase tohleto. Je dávkovač, zničit. Ale ty dělička jsou důležitější zničit, protože tam překážejí mnohem víc. Se nějaký plamenomet, který vůbec nezapne. Tady by mohlo něco spadnout na hlavu, takže tam radši po to nepolezu. Ježíš, on se tady rozkládá na tisíc kusů. Mám jít dovnitř. Nebo ne? Já tam nechci! Ježíš, on mi to tady už zablokoval. To jsem neudělal dobře. Game over, ale já jsem tam nechtěl, já jsem to nějak minul, ten východ. Nebudu se připojovat teďka, dám si to ještě jednou znova. Ale byl tady jeden zásadní problém, kvůli kterému mi to nešlo. Takže nemám posunutou kameru, dejte mi tam nějaký obraz, ať vím, kam se mám posunout. Pozadí potřebuji zapnout. No jedu. Oni mi to tam nedají. Tady si můžu měnit nějakou obtížnost nebo co? Kamerou si to asi nezměním. Tak od voka jí dám takhle. Čím se mění obtížnost? Jak se to vůbec ovládá? Ta hra si se podíváme po půl hodině hraní. Tak tady je milion tlačítek. Mezerník je select. To jsem hledal. Aha. Zkusíme easy. Sakra. Začátek je nějaký těžší, než si ho pamatuju. Tam říkají easy, že mě zabijou hned na začátku. To se nemůžu prostřelit tohleto. Jehle. Na toho se můžu změnit, ne? No jo. Oh. A má nějakou speciálku, to bude zase ten ohnívej ten. No jo, protože já jsem mu minule sestřelil to dělo. Přece. Tak proto jsem měl jenom takhle dvojitý střely, no. Teď už je mám zase. Ježíš, já jsem to použil úplně blbě. Jsem zase myslel, že mám ještě furt ty rakety. No tak to jsem si ty trojkový střely moc dlouho neužil teda. No ale náplň té hry. Mělo by to být trošku plnější. Něco nahoře dole. To dole nemám šanci trefit. I když trefím to nahoře, tak je mi to k ničemu. Tohle musím zabít. No a mohl bych vlastně použít speciálku ještě. Doufám, že ji použiju dřív než někde z kapu. No, to jsem zvědavý, jak mám tohleto trefit. Třeba takhle.
dalším. Škoda, že tohle nejde použít. To je dobrý, že těm nepřátelům jde ustřelit vybavení. Což je sice fajn. A tohle, já jsem to zničil, zázrak. Ne, tady nebudu používat tu obranu. Kdybych se s tímhle dostal k bossovi a hodil to na to oko, tak třeba by ho to pořádně zprasilo. Bych tam nebyl zase 3 hodiny. Jenom ještě teda nevím, jak mám rozlišit to, který ty nepřátelé jdou zmrazit a vzít si je. A který ne, protože no, tak to nevyužijem. Poslední mě zabije z celý tý letky. Co je? A proto dej se mě. Aha, tohle je lepší, tohle je divný. A jo, ono to předtím vypadalo, že to nějak divně pozicuje, protože měl jeden ustřelený. Ten kanon. No tady vůbec nemám motivaci zabíjet celý ty řady těch nepřátel, protože za ně nic nemám. Pak zkusím hard, třeba na hard tam bude něco pořád a ne takovýhle nici. Teďka se budu připojovat až do konce. Tady to píše furt to samý, ne? Jsou nějaký takový kidy, příběhový asi. Nebo mi to v něčem radí, já to nevím. S tím letím. Au. Teď tady budu ještě díl, když už mám jenom jedno dělo. Respektive já tady nebudu vůbec za chvíli. Nevím, jak se to mám vyhnout. No, tak nakonec tahle ta nejmenší raketka byla asi nejlepší. Dostal jsem dokonce bonus za bose 52 litrů. Už mám 135 celkem. Tak jdeme dál. Jdeme na toho rozkládacího, protože ten mě zajímal nejvíc. To nechci, tohleto vlastně. Nebo chci. Vlastně chci, já to chci. Dejte mi to. No, jasně, protože to chci, tak se zabiju. No. Ach, já úplně opak. Já jsem si to chtěl vzít, protože to je vlastně život navíc, jo. Když s tím umřu, tak se akorát vrátím do této formy, takže mi to může jenom pomoct. Takže ono mi to pomohlo do hrobu. Tak, asi nějaký nic. Já nemůžu střílet přes zeď. Aspoň, že ty kolize nejsou tak přesný, tady můžu brousit tou směrovkou o asteroid a nic se mi neděje. Tady budou tyhle nájezdy, pak tam budou ty bludičky. Hraju to s tím, že se mi blokují klávesy, ale snad to bude v pohodě. Je, mě to trošku osmahlo. Tak. Teďka to tady musím trošku pokropit. Ať
se to tady nevyrojí. Protože jakmile se to vyrojí, tak to bude špatný. A tady jsem říkal, že musím rovnou k němu a hned ho zmrazit. Jsem to teda zvědavý. To je takovej parch. Jediný ho tam nechám a jediný mě zabije. Jsem ty ostatní omylem trefil. Jsem na ně namířil. Zase to samý. Jak to, že blikají a nemůžu je... A já nemůžu... Já umřu. Já to nedám. Asi jsem to neměl dávat. To easy je těžší prostě, tohleto, co to je. Tak. Ježíš, tady, než se to někam posune, to je půl hodiny. A stihnu zapomenout, co tam bylo, než tam dojdu znova. Tady si oholím směrovku, už známe. Tady do toho ohně jsem ještě nikdy nevlez, to bych měl vyzkoušet. Teď přiletějí ty žlutý, ne? Ještě ne. Teď už tady budou otravovat tady ty úplně primitivní, který mě dokážou zabít. Tak poleďte, vy žluťáci. Když vás čekám, tak tady nejste. Jsem na vás připravený. Vylej, vylez. No, tak jak dlouho budu čekat, je. No konečně, ti to trvalo. Tak, už je mrtvej. No. Tak zase zabiju pár těch normálních, že jo, nebo ještě ne. Ne, už jsou tady tyhle ty. Bludičky. Takže se jim bludy. Teď jsem to udělal blbě, ten stihne vystřelit, nestih. Tak. Musím se jim všechny tyhle začátečnický nepřátelé, co tady vyjedou. A pak jít teprve na tamhle toho. Tak, a teď jdu na tebe. Vylez. Vemu si tě. Sejmu všechno. Teď se tomu nevyhnu. Ano, přesně tak. A to jsem mohl se tomu vyhnout. Úplně trapně jsem to trefil. No, aspoň něco. Nepolezou tady už znova. Tady budou zase níci. Já mám ty speciální... speciálky. To mě zase zabijou dřív, než to stihnu použít. Já už to vím. Ne. No tak tebe musím zabít tentokrát. No a teď by tady mohl být ten boss, když už jsem tady u té země koule, nebo co to je. Tři obrany, tady mi to ale k ničemu moc nebude, hlavně nesmím vlíct do prčic, protože já jsem si zničil to vrchní dělo, to jsem zrovna potřeboval na té dělíčka, co budou na té lodi. Já mám spodní dělo, sakra, no tak já se stejně ani nedostanu. Já tady hodím obranu a ještě jednu, takže už tam žádnou další mít nebudu, ani sebe. Jasně, úplně nejzákladnější nepřítel mě tady rozseká na hadry, tak dobrý. To bychom měli, stejně jsem byl moc zbytečně velký. No, takový pocit, že jsem to zničil a... No jo, ono to přestalo letět, to je logický, akorát, že to není logický. Nahoru jo, ale ve vesmíru by letěl dál, že jo, tohle. I on do toho naboural a proto to chcíplo, jo. To je takhle vymakaný. To jsem nečekal. No já jsem zničil ten motor a on zastavil se ten asteroid, že už to neměl ten motor. Což ale ve vesmíru by se nezastavilo. No. Ale aspoň to má nějaký důvod. Ježíš, tady bude normální ten boss nejdřív. Já umřu, nemám žádný život, takže půjdu zase celý tenhle level znovu. Wow. Já si to budu muset dát úplně znova a dát na hard, protože tohle je moc těžký. No, teďka dělička musím sejmout okamžitě, to se mi nepovedlo a už se mi to nepovede. Game over, ano, tohle známe, přijde boss po půlhodinovém nicu a hned mě zabije. To už jsme viděli, to už mi nemuseli ukazovat znova.
je teďka život navíc. Nebyl jsem vždycky červený, že jsem teďka modrý. Můžu použít speciálku, takže budu blikat a chvíli budu nesmrtelný. To se asi nestane, protože tady s tou rychlostí se tady vysekám dřív, než budu nesmrtelný. Vypadalo, jako kdybych si ho měl zmrazit, ale já vím, že to nejde, nebo aspoň si to myslím, že to vím. Tudy neprojedu. Sakra jsem měl jít dolem. Fuj, dobrý. Žiju. Mohl jsem si dát nesmrtelnost a měl bych to bez problémů, že? Jasně byla zábava. Teďka pojedu dole. Úplně dole ne. Pojedu ještě nahoře. Už by měly jet ty žlutý, ale nevím, jestli už teď. Asi jo? No ne? Tady jsou jenom tři, jasně. No to už víme, teď letí tyhle ty. No, má to docela účinný střelivo. Aspoň to tak vypadalo na začátku, tak. Tady to nevím, jak teďka budu trefovat. Jenže já se tady teďka nepřevtělím do tohohle toho. Já mám se zabít. A převtělit radši do tam toho. Ne, budu mít prst na speciálce, kterou nepoužiju, protože nabourám do asteroidu a ještě umřu. Zničím si tohohle toho bose, ještě jednou umřu. A teďka si ho chci zmrazit. Dobrá taktika, opravdu jo, to můžu vymyslet jenom já. Jdu pryč, to je nebudu. Já. On tam zůstal, on po mně ani nejde. Je tohle to normální. No. Tak vy byste mohli... Proč se tam schováváte? Ne. Já jsem si zničil sám sebe. Ani po mně nestřílí, jak je to možný. A nechá se klidně zničit, no, teďka mám jedny vidle. Co s tím mám dělat? No, nevím teda. Ale já mám zase nula životu, já se tam nedostanu, je tohle to možný. Já si to dám na easy, abych se tam nedostal. Protože mě to nezabilo. Co myslel, že je po mně. Zase tam nemůžu, to nejde. Tady s tou obludou. A teď to nabourá do sebe. A vypne motor. Je sice hezký, no ale... Proč já jsem si tam dával easy? Já už to neuvidím k tomu bossovi. Tady je zase půl hodinu a nic. Teď jsem si rozšteloval vidle. A jako je chci. No kdo tohle to vymyslel? Jestli na hard tady nelítá něco. Což bych stejně tomu nerozuměl, proč by to na easy tady mělo být jako prázdný. Tak nevím teda, co tohle má znamenat. Ne, nebudu se připojovat. Já nehraju. Nehraju jejich hru. Když přišel na jejich taktiku. Objev to tam. Tak, dám si to na hard a teď to bude lehký. No, je to tak. Ještě jsem neumřel, minule už jsem tady byl mrtvý.
Ta-pa-ňami, ňami. Já žiju a mám trojitý střely. Oni střílejí strašně rychle, sakra, můj plán nevyšel. Co tady dělá zase ten samej, aby mi to zničil? A ještě se asi pohybuju nějak moc rychle. Ale třeba mi to zrovna kvůli tomu půjde. A hlavně otestuju ty nici, jestli ještě budu žít. Neotestuju, tady je zrovna nic. A je to na hard. No a teď mám střely nahoru. Takže tam trošku pokosím. Já bych potřeboval střely nahoru sice u toho bose, ke kterému se už nikdy nedostanu. Budu střílet dolů. Odpálím to i tady. Neodpálím, jo, aha. Takže já tam použiju dvakrát speciálku a ono nic. Dobrý. Taky paráda. No, možná jsem to mohl tohleto zalomit a vzít si tady toho vidlaře, protože tohleto, nevím, teda. Je to hrozně velký a stejně už to mám napůl zničený. No to ne. Já mám zelenou kabinu? To jsem měl i předtím. Bych řekl, že ne. To nemá cenu. Zapte mě. Moje taktika dát si to na hard, aby to bylo lehčí, nevyšla. Zelený game over. Že by to bylo podle obtížnosti? Tak a teďka už jako normálně. Žádný blbosti, žádný nesmysly, dáme si tady easy start a dojedeme do konce. Což se asi teda vlastně nestane, protože když mám opakovat po připojení vždycky celý level, tak mám takový pocit, že to úplně nedopadne. Jak to? Já ho netrefím. Do hlavy musím. No konečně. No, to mě o to zase obere. Ale ne, bože. Toho druhého jsem si měl vzít. Nevadí. Pořád mám jako život navíc. Tyhle nici to je hrozný. Dobře, tak jsem to vyřešil. Jsem zvědavý, jak vyřeším tohle teda. No, tak tyhle zbraně jsou, tato zbraně je sice taková jednoduchá, ale účinná. Ne, proč mu sebral vidle? Ten jsem nechtěl, už jsem pouštěl tu spoušť. Dejte mi ty vidle dopředu, tak. A možná zrovna tady by to bylo dobrý, když bych si dal takhle nahoru, abych nemusel tak trapně. Bych to trochu využil, že jo? Aha. Na ty dělička. To vysunu vidle dolů. A mi to poholilo hlavu. Ale žiju. No, tak tohle je se dobrý na dělička. A mohlo by to mít jenom ty dvě polohy dole a nahoře, a ne předu vzadu, dole a doprava. A už asi dělíčka nebudou, tak si to dám dopředu. Ježišmarja, co je zase tohle. Tohle je jako speciální loď, co proti mě lítá. Že by možná šla zmrazit, ale buď jsem to zkusil a vybouchla, anebo nejde. Což je vlastně to samý. Jsem chtěl říct něco jiného. A nebo jsem to ještě nikdy neskusil, protože tady jsem měl vždycky někoho. A nebo to bylo v době, kdy jsem ještě nevěděl, že jde mrazit. Tak, tady musím odprásknout oko, to zase... No tady prostě čeká na to. Nečeká, on mě chce taky zabít. A už myslel, že tam jenom čeká, že ho zmrazím a vemu si ho.
Já jsem to viděl až pozdě. Celou dobu je tam nic a pak tam nadspou všechno dohromady. No jo, teďka mám růžovou kabinu. Easy je růžová, hard je zelená a normál je modrá. Možná. Alarm, confirm. On mi říká, abych něco dělal, ale to je jenom takový kecáníčko. Ve skutečnosti nemůžu nic dělat. Potřebuji zabít oko. Tady, ať se objeví. Tak třeba tady. Jo. Dostalo naklepáno. Teď už se objeví někde jinde, ale bohužel. Zkusím tady. To bylo v prostředku. Nevím teda, kam mám teďka uhnout. Zázrak se stal. Nevím, jak se to stalo. 73 000 za bosse. Dobrý. Tak druhý level, nejhorší věc. Ne, změňte mě honem rychle. Ať to tady přežiju. A tohle je to možná dobrý. Tak, mám život navíc. Jsem modrej. Protože jsem modrej a nejsem růžový. Ty barvy budou asi nějaký náhodný. Prostřelovat tohle nemůžu, to může jenom vidlař prostřelovat zdi. Já jsem se tady usmažil, ale spíš myslím, že jsem naboural do toho asteroidu zezadu, než že mě usmažilo ten oheň. No, takže zase nic nemám. Tady bude někde plamen. Nebude. Ještě trošku dolů radši. Potřebuji někoho zmrazit. Tady ty lamáci, nebezpečný. Jsou takový úplně začátečnický lamy. Ale v tom je jejich síla právě. Člověk řekne, ty nic nedělaj a pak mě odprásknou. No, tady ještě dole přijedou tři, skoro dole. Taková pololetka jenom. Pololetka, to je zajímavý. Jako pololetí, anebo pololetka jako polovina vzletky. Tak, pololetka je váj. No to už byla předtím. To bylo už něco jiného. To už bylo vysvědčení. No a tady zase tyhle ty... ludičky. Teďka letka dole. Tu musím celou kuchnout. Tak, teď já musím kuchnout tohle nahoře, nesplíst si tlačítka, tak, vzít si ho, všechno tady vykuchat, což nepůjde, ale furt je to život navíc, takže v pohodě. Tu druhou tam házet nemusel, letěj nahoru, divným způsobem, tak ani neprojedu, já žiju, co to děje, a dokonce mám všechny děla. Tady budou ty tlusťoši. Pryč. Tady ten, co vypadá, že nic nedělá. Tak, všechno jsem to přežil. To ale není dobrý. Tímhle tím asi nesestřelím ty dělíčka, ale je to život navíc. A můžu tam házet v obrany. Takže střílet a házet v obrany a všechny vyházím, pak mě to zabije, ale nestratím život, budu mít normální kulas. Teď to, cítím to nadějně, Ježíši, tady jsou ještě tyhle, který mě tady dovraždějí. S těma jsem nepočítal, ty mě tady dovraždili i minulé. Jděte pryč. Já žiju, já to přežil, mám všechno. Co je zase tohleto? Už mi dejte bose. Je tam ten náraz, ne, tady bude. Ono to nenarazilo, dolů. Kdybych to nesestřel, tak by to narazilo. To musím příště vyzkoušet. Doufám, že příště už tady nebudu.
Nebude nic. Vypadá to nicovitě. Já střílím z hlavy, jo. Taky dobrý. Tak, teď přilítne ten boss a já tady začnu to prčit, to jsem nechtěl. A ona ta obrana stejně asi není moc účinná, když jsem vyplejtoval dvě do toho ty rodičky takový obyčejný a furt to žilo. No tak bude to ještě dneska. Aspoň jednoho jsem zabil, druhýho jsem zabil, třetí už by měl být v pohodě. Musím nalákat takhle dolů, vystřelí a nahoru rychle. Jo, no a teď už by to mělo být v pohodě, ne? Kde to vylejzá tady? Někde tadyhle. Trošku níž. Tady je na to ta kapsa přímo. Tak už to zeblo. Ještě tohle to bude chvíli díl trvat. Ono jak to tam hází ty blesky, tak to je průchozí. Tak, zdrhá, už se bojí. No ale teďka. Teď bych potřeboval tu střílnu nahoru, což nemám. Nemám si ho vzít. Bohužel ne, tak ho tam nechám žít. Ještě tady něco bude, já to vím, než bude ten boss. Jo, tady byly ty hvězdy, které ukážu spočítat. Jo, ty motory a všechno, co jsem tady ničil ještě. Tak to jo, tomu zničím. To mě nemusí prosit. Tohle mu asi nezničím, no. Tohle nedošáhnu. Co to mělo znamenat? Doufám, že když se teďka připojím, tak budu už tady u toho bose, a ne, že pojedu zase celý ten level znova. Asi pojedu znova. Jsem tam neměl přece bonus za bose, ježíši maria, to snad ne. Já se dál nedostanu, než jsem. Co dělaj? Proč to jde tak rychle? Se to už utrhlo. Tohle se nerozpojil, to se utrhlo. To neplánoval ten boss, mám takový pocit. Hlavně nelíst do něj. Tohle je nějaký tvrdý. Tohle odpadne, já to odbouchnu, aby tady nebyl ve vesmíru bordel. To uklidím, když on to neví, co se sluší. Rodírnu jsem odprásk. Zase jsem utrh. Utrh se ze řetězu. Ten už se asi dohromady nedá. Já jedu furt dál a on se tam... Já jsem myslel, že se rozpojil a to vypadá spíš, že se roztrhává. Nejdu tam. Už jsem tam jednou byl a to mi stačilo. Budu dole. To zmizlo, ani nevím, co to bylo. Jsem to tak rychle zničil a on tam má ukrytý nějaký zlato. To určitě vypadne, to bude ten hlavní boss, až to tady všechno se rozloží. Máme nějaký trysky vzadu, sice nějaký zarostlý, ale to asi nebude tvořit plameny. To bylo těsný, ale mám bonusa. Bonusový život, dá se říct. A střely do všech stran. Tak to nebyl boss, nebo co sakra. Teď to teprve přijde. Vyrve to zlato a půjde po mně. Mám tři obrany, které mi moc nepomůžou, ale lepší než nemít nic. Tohle sejmu, nebudu mu líst do vidlí.
nepřítel. No, to jsem měl teda těsný. Trochu mi to odřelo lak. Ale jinak v pohodě. Pořád takový složitý pozadí. Tři tečky. Teď dokonce šest teček. A jedna rychlejší. Ta je vždycky důležitá. To musí být nějaká chyba, ne? Tohle přece nemohl nikdo vymyslet. Za prvý takový pozadí s jednou rychlejší hvězdou. Pixelem. A za druhý takový dlouhý pasáže, kde se nic neděje. Tomu nevěřím, že tohle je normální přece. Podíváme se pak na YouTube, jestli na to nezapomenu, jestli to mají takhle všichni. Co to je? Au. Co chci, paní, nevím jak. Co má za obranu? Já. Game over. Tak jestli se teďka připojím úplně na začátek, tak... Tak končím. To se nedá. Místo toho, abych tady zkoušel úplně zbytečně pořád okola tohleto, tak se podíváme na YouTube. Mně to přijde totiž nějaký celý divný. Já si to pauznout. Dá. Takže. Jak to, že to hraje? Dobrý. To vyhledám. Jak se to jmenuje? Blaze on. Na co to je? Na SNES asi, že jo? Tak. Já to tam za chvíli přepnu, jenom tady něco najdu. Tady to někdo dohrál za hodinu a půl, tak to bychom mohli zkusit. Vypnu u toho zvuk. ...20 sekund, takže tam bude reklama, takže to musíme reloadnout. Tak. Jak to tam hodíme takhle? Tu hru můžu nechat možná pod tím, ne? Aby to bylo profesionální, tak ne. Takže tohle pustím a teď se podíváme. Podíváme se na Nici. To už je za Nicem, za tím prvním Nicem. Zpátky. Proč na něj použil speciálku, to nevím. A tady byl první Nic teďka. Tohle možná tam ještě bylo. Teď byl Nic. A on tam je taky. On je to asi normální, je to možný. Tak počkat, podíváme se na toho bose. Tady už jsem nebyl. Tady. Tak za tím bosem byl hrozně dlouhý Nic. Tady. Jenom hvězdičky. Opravdu to je normální? Co to má? Jak to, že to má? Jak to, že má tohle? Když jsem to chtěl ukrást a nešlo to? Co to je za podvod zase? A jak to, že mu tady lítají nepřátelé? No, když mu na začátku možná taky lítali, no. Tohodle nepřítele jsem chtěl jasně ukrást. Poslal jsem mu tu raketu do hlavy, přesně jsem to viděl. Ještě si to pamatuju. A ona jenom bouchla a nic? A on to klidně má? No, tady jsem měl toho trojáka. Všechno jsem kuchal, jakž takž, ale potom to přestalo lítat a byly tam jenom ty hvězdy a nic. Jo, tohle jsou ty speciální, jasně. Jsem prolít prostředkem jako mistr, ne jako on, to tady musí zabíjet složitě. Tohle tam asi taky bylo. No, to bude stejný opravdu. Já jsem doufal, že tam bude nějaká chyba. No, jedna hvězda, jeden pixel, tři. A teď poletí ta rychlejší jedna. No. On je to normální. To je dobrý, takže Nici tam jsou. A teď chci vidět ještě, jak on si vzal tuhle tu zbraň.
Si ji vzal úplně někde jinde ještě? On ji měl dlouhou. Je u bose. Ten odpálil. No. Aha. Ono musí trefit víckrát, třikrát. To mi nikdo neřekl, takže to můžu jako každýho takhle. Ne, každýho ne, toho nejmenšího to zabije. Ale když to nefunguje na nějakého většího, tak musím víckrát. Ale na většího... To bych mohl zkusit na toho žlutýho. Ale na toho to taky nejde, ten se přece zničí. No takže už všechno víme. Že to není žádná chyba, že je to opravdu tak, jak to má být. Kde je ta hra? Tak já chci ještě ukrást toho žlutýho. Zkusit aspoň. A já myslím, že když na něj hodím tu raketu, tak ono mu to zničí to dělo, takže to asi opravdu nejde. A co tenhle ten? Ten by mohl jít. Jo. Oho, kvítá skrz asteroidy. Moc účinný to není, koukám, skoro vůbec. Teď mě to tady osmahne. Osmahlo, ale žiju. Jakou speciálku to má? Navádičky, nekonečno naváděček. Aha, to taky není špatný. I když ty naváděčky, že by mi nějak pomohly, to se taky říct nedá. A tady budou ty žluťáci, já se potřebuji zabít. Ještě ne. Ale mohl bych už dopředu, ne? Že tímhle tím to ani netrefím pořádně, já se zabiju. Tak, až žluťák. No, tak ten nepůjde, no. Ten nejde. No. No takže to je, myslím, že všechno to stačí. Protože tohle to teda jako... Je tam zajímavá věc v tom, že vlastně druhým tlačítkem, nebo to má asi tři tlačítka to používá. Jedno je automatika, jedno je normální střílení a jedno je, jsou ty rakety. Tak je zajímavý, že tam nezbírám power-upy, ale tím, že do nějakých nepřátel střelím několik střel, jednu až několik těch raket. Takže ho zmrazím a potom si ho můžu vzít a hrát za něj. Což je dobrý v každém případě udělat. Protože mi to dá vlastně život navíc. Když s ním potom umřu, tak vlastně neumřu, ale jenom ztratím toho, koho jsem zajmul a používal ho. Lítal s ním. Takže i když je k ničemu a nehodí se mi, tak je lepší si ho vzít. Většinou. Akorát nevím, jak poznám, koho teda můžu takhle zajmout a za koho se vyměnit. No tak to je super. To jo. Sice ty nepřátelé, za který se vyměním, jsou takový docela dost velký většinou, anebo hrozně rychlý, jako ta raketka. Ale furt je to zajímavá věc. Takže power-upy tady normální nejsou. To se dělá takhle. Ale největší dva zápory to má, že je tam nic, každou chvíli je tam nic. To letím, nevím, 10 sekund, možná i 15 sekund bych řekl, možná i díl někdy. Letím a nic tam není, nic se tam neděje. Vůbec žádný nepřítel. Nechápu proč, kdo to takhle vymyslel. A na pozadí ještě tam dál je tak složitá grafika, že tam letějí opravdu jenom pixely. Asi třeba tři pixely, jako hvězdy. Tak to mi opravdu hlava nebere, tohleto. Ale jinak průměrná hra. Protože když umřu a chci se připojit, musím hrát celý level znova, což by normálně u normální hry nebyl zas takový úplný problém. Ale tady u toho
problém je. Hlavně ten poslední boss, nebo poslední, vždycky na konci je boss. Tak než se, kdyby tam aspoň vystříhali ty prázdné místa, tak dobře, tak by ten level byl o polovinu kratší a bylo by to hratelnější, když to opakuju znova. No ale je to taková, rok 92, no to už mohla být schopnější hra. Taková hra, kde prostě je zase málo střel, i když úplně málo jich tam nemusí být. Je to takový, taková těžká, ne protože by byla těžká, ale spíš z toho designu. Že mě tam může ohrožovat opravdu i ten nejmenší nepřítel, který je na začátku dokáže mě zabít. To by měl být úplně neschopný. A ještě ke všemu, když já mám tu základní raketku a střílím tou automatikou, tak je to docela účinný. A když si potom vemu nějakýho toho jiného, kromě toho, co si bral ten Let's Player, jsem na to koukal, to vypadalo, že je hodně účinný. Tak tam ty sice střílejí třeba do třech stran, a nebo dělají něco jiného, nebo střílejí přes ty asteroidy, ale účinnost těch střel je hrozně malá. Bych řekl, že menší než ty základní raketky. A v druhém levelu tam přijede ten boss. Přes půl obrazovky má tam jenom 4 dělíčka, takový nic. A je to hrozně těžký, protože za prvý se mi nacpe až do poloviny obrazu, takže nemám čas někam uhejbat. A ty dělíčka potřebuji rychle sejmout. A pak už je to jednoduchý. Jenže ty dělá, když je jich tam víc a mířejí různým směrem, tak je to potom těžký. Ale když já si uhnu dolů třeba pod to dělo, tak ono zatočí. Má určitý úhly, kam může zatočit tím dělem. Takže ono zatočí moc dopředu, takže mě netrefuje, ale ty ostatní zase ze spoda někdy na mě střílí. A já bych potřeboval si to vždycky načasovat tak, abych ho odlákal jako dolů, vystřelí a v tu chvíli vyjedu nahoru a rovně ho zničím. Nebo aspoň poškodím. A když tohle neudělám a chci ho zničit jenom, když on furt kouká rovně a já chci na jeho úroveň a sejmout ho, tak to nemůžu stihnout, protože střílí v takový kadenci, že já tam nestihnu vykouknout. Což by bylo v pohodě, kdybych to neměl ty děla nacpaný přímo před ksichtem v polovině obrazovky a nemohl tam pořádně se hejbat. Stejně taky ten první boss, tam chvíli střílím do oka a potom ze všech těch střílen, co se tam náhodně objevily, vystřelej koule přímo na mě a strašnou rychlostí, že se tomu nedá ani vyhnout. Kolikrát jsem se tomu vyhnul úplně nějakou haluzí. Někdy to zase šlo, když byly ty střílny třeba jenom na jedné straně, tak potom se tomu dalo jakž takž vyhnout. Ale když byly všude, tak to už jsem si říkal, to mě musí trefit, ale ku podivu haluz zabrala a netrefilo mě to jednou, co si na to tak pamatuju. Takže bossové teda docela těžký. To prostředí, já tomu prostě nerozumím. Pár bílejch pixelů a tomu říkají pozadí ve hře. Ale přitom zase tam i kousek zpátky, tam byla celá planeta, že jo, na tom pozadí byl to pěkný. A pak se dostanu někam a tam je nic. A na druhou stranu lepší, než kdyby to bylo nepřehledný. Nejhorší tam bylo úplně to, že se tam nic neděje takovou dobu vždycky. A co mě teda úplně překvapilo, tak to byly ty asteroidy, které vůbec s tou hratelností nemají žádný vliv na to pořádný. Že ty tam mají přidělaný ten motor vždycky, který je odtlačuje někam. A když já ho zničím, tak ten asteroid se zastaví. Což by bylo ještě jako, bych chápal, že to někdo takhle promakal. Ale že to promakali tak, že když ten jeden asteroid nabourá do toho druhého, tak zničí ten motor na tom druhém. No tak to je, teda, to jsem nečekal, že tam bude. Jako úplně řekl bych, že to k ničemu není, ale líbí se mi, jak je to promakaný. Takže takovouhle věc oni tam promakají, která s hratelností nemá vůbec nic společného. Ale aby tam dali nějaký nepřátelé nebo něco do těch prázdných míst, to ne. To prostě hlava nebere. No. Takže nevím. No. No a když chci se připojit, asi teda tuším, že by to mělo nekonečno připojení. Jenže musím hrát celý ten level znova. A na konci mě dodělá ve druhém levelu ten divno boss, který půl hodiny tam kolem něho lítám. Rozkrájím ho na kousky, on se teda rozkrájí sám. Rozloží se.
Zase jsou tam ty dělíčka, který mají ten problém, že musím být naproti ním, že jo, abych je sejmul. Jenže to oni sejmou mě, střílejí rychle, takže tam nestihnu vykouknout, takže musím být dole. To koukají dolů a když vystřelí dolů, tak rychle nahoru a se střelit. A když se mi to nepovede, tak jsem háj. A nějaký trojitý střely by mi samozřejmě pomohly, kdybych se tam s nima dostal. Takže to je asi na tom naplánovaný, že už tam mám mít nějakou lepší zbraň, která je zameta a nemusím takhle z očí do očí ty děla ničit. No ale ten boss, když už jsem se, dostal, když už se tam rozložil celý a odjel, no tak jsem, pak jsem pokračoval dál ještě. A tam, když umřu, tak zase celý level znova. Ale samozřejmě, ten, kdo to umí, nebo to bude hrát stokrát dokola, to určitě dokáže dohrát. Jo. Říkám, že to nejde. Jenom říkám, jak to na mě působí, když to hraju poprvé v životě. No a dalo by se to naučit určitě, ale nejvíc mě z toho, od toho odrazuje to, že polovina levelu tam letím a nic tam není. A to je to, ta nejhorší věc, co tam může být, protože když už bych si to, když už bych se připojil, chtěl bych to zkusit ještě jednou, ale když vím, že polovinu levelu tam budu jenom čekat, až něco přiletí a nic nedělat, tak mě to nebaví. Takže téhle hře budu dávat samozřejmě průměrný hodnocení. Jak je vidět, ani to tady nemá žádný menu, což by nevadilo, ale nemá to tady ani žádnou ukázku té hry, jak se to má hrát, což by bylo docela dobrý. Samozřejmě normálně by to bylo v manuálu, ale aspoň tady bych viděl, že jak v praxi to mám udělat, že mám střelit tu raketu do někoho zmrazit, to by mohl ukázat nějaký toho demo té hry. A taky nějaký intro by tam mohlo být. Ale není. Takže já to vypínám. A budu losovat hru na příště. Ale nejdřív si posunu kameru, abych na to viděl. Tak. Blazeon odstraňuju. Vemu si platformy, připravím a jdu losovat platformu, ze který bude příští hra. PC Engine, tak to bude zase letadlovka určitě. PC Engine. A ta hra, ta letadlovka se bude jmenovat... Kráter Maze. To nezní jako letadlovka, to zní spíš jako nějaká bombermanovina. To nějaký bludiště z kráteru. Neznám a vůbec nic mi to neříká. A nezní to jako letadlovka. Takže další náhradník, nebo první náhradník bude Imposamole. To bude asi Imposamoul. Moula. To je ten krtek, ne? Myslím, že... Je to plošinovka s krtkem. To už jsem na něčem hrál. A druhý náhradník. Cože? Ono mi to vylosuje dvakrát stejnou hru. Kolik jich tam je v PC Engineu. Já bych si tady mohl zaškrtnout Remove Draw Item. To znamená, že to, co mi to vylosuje, že se odstraní a už se to nevylosuje znova. Ale myslel jsem, že jen tak to nenastane. Kolik je tady her? To zjistím tady. PC Engine 148. Dobrý. Takže ještě jednou. Dragon Spirit. Letadlovka, kde právě, jak jsem před minule říkal, že nemám rád, když se střílí rovně nahoru a druhým tlačítkem se střílí dolů na pozemní cíle. Tak to je ono. S drakem a dolů střílím bombičky a dopředu střílím normálně. Ale docela dobrá hra. Každopádně my budeme hrát něco jiného. A tady se můžete podívat na seznam videí, přehlednější než je na YouTube a případně si tam pořídit nějakou odměnu a trochu mi tady s tím zamíchat a ovlivnit to. A my budeme hrát příště nějaký bludiště z kráteru. Jsem teda zvědavej, co to bude.
trochu se bojím, že to bude, no na PC Engineu nejsou úplně blbý hry. Aspoň jsem si to myslel. I když ta letadlavka, co jsem hrál nedávno, P47, taky nebyla nic moc, no. No uvidíme, co to bude.